Jo, to byla takhle trošku. No, to není. Ale hovno! Ty vole! No tak se podívejte, kurva. Jaká kurva? To mě, Ne. Bacha, vole. Ještě mě brzy. Ne, já vám říkám, že to je vaše plná krabička. Moje, to není. Já to otevřu, jo? Dáže mi to počítat. Ne, ale je to plná krabička, No. co mi budete říkat? Který se neplatil já? No já vím. Já beru podporu za 10 dneska. Kolikátýho dneska? Já nevím. Prosím, kolikátýho dneska? 15. Kolikátýho dneska? Pardon. Takhle to vypadá, když ty bezdomovec už hraje a dělá problémy. A hovno chci. Já chci přesně, musím do července. Různá. Žádný možná. Řekla jsi možná. 4. srpna bylo. Kdy? 4. srpna. Jo? Kolikátýho máte dneska? Vy jste to nechal uhodit. Jdete všichni do prdele. Jak uhodí? Ty! Nedělejte tady bousky. Bousky, jo? Chovejte se jako člověk. A se dělal von? Nic se dít nebude. Se dělal von před váma. Jdeš si seku? No, tak ne. Tady na moje střídaně, prosím. Platím moje střídaně, co tady je. A když nedám zájmy třeba. Jdi do prdela. Jděte se. Přesně. To je krávo, jo? Ale nevím ještě, jestli jsem viděl nějaký člověk, kolik jsem viděl, jak bych právě to zkazovalo. Co ti snopel, Helenko? Nic, já jsem nic neříkal. Teď to nebylo. Já nejsem ani Jaruška. Já bych si doplnil ani myslím, že to se nevezl. Asi. Snopel. Vy se mě snějte, vy ne? Snopel. Já si půjdu pro kapesy, jasný. Jo. A vydržte hubu. Vydržte hubu. A jdi do prdele. Nebo dostaneš přes zádem. Ne, ty. Já dostanu přes hubu. Jdi do prdele. Jo, to díky. Nerozčil. Ty jdi do hajzlu, ty vole. Ty jsi byl policajt. Ty ne, ty ne. Díky, vole, co se děje? Ty byl hovnou těch policajtů. Dostat si jde. Co dělá? Tak si to ty umej. Ty si tady umej. Jdi to umej, ty vole. Do prdele umej, tady. A ty pana... Co řekl, kurva, kurva. Jdi pryč. Co je, kurva? Já ti dám, kurvu, jdi odsaď. Zavři to. Jdi do prdele, ty. To nešaj na mě vůbec, prosím tě. Ty na mě taky nešáli. A já tebe šahám. To říkáš, kurva. Kurva, Počkej, ale víš, ten snopel? Doufám, já vidím, jak by to bylo. Kam jde nájzel, vole, na výpko. Zabíjají ty věce, že tady nemám žádný zbraně. Jinak bych vydával všichni tam. To nezavírej, to se musí nechat otevřené. To si nejde s vedoucí. Já, kurva, co to si to dovolili? To dovolte. To znamená vůbec kurva. Každý vyjde doma, pane. Nikdo neslyší, jo, že jste kurva. Tak volej tady. Ale to se ne... No to, ty na mě nešaj taky, ty vole. Ty si na to, sám se, kurva. No jasné. Drž hubu, druhou ti říkám. Já se já kurva, a ty na mě šát nebudeš, jasně.